Nejhorší vlna koronavirové krize je, věřme, za námi. A tak se i v Plzeňském kraji vše postupně začíná vracet k normálu. Jak to bude letos vypadat s maturitními zkouškami, závěrečnými zkouškami nebo přijímačkami? To potřebují vědět jak žáci a studenti, tak i vedení škol v Plzeňském kraji. Už máme informace od ministerstva školství, které průběžně předáváme školám, takže všechny školy v Plzeňském kraji jsou řádně informováni o tomto harmonogramu. 11. května se otevřou střední školy pro žáky, kteří ukončují své středoškolské vzdělání, ať už maturitní zkouškou, jednotnou závěrečnou zkouškou nebo absolutoriem, což se týká žáků nebo studentů vyšších odborných škol. Žáci a studenti, kteří letos nemusí k přijímacím nebo závěrečným zkouškám a maturitám, jsou relativně v klidu. Ti v závěrečných ročnících mají ale situaci hodně komplikovanou. My jich máme v kraji 4,5 tisíce, takže já věřím, že všichni budou mít možnost si skonzultovat, skompletovat učivo, skonzultovat s učitelem svoje vědomosti, tak aby mohli úspěšně ukončit své studium. Maturity a závěrečné zkoušky proběhnou v červnu. My v současné době čekáme na termín, který schválí ministerstvo školství. Věřím, že tedy během toho června budou všechny maturity, závěrečné zkoušky a absolutoria řádně ukončena. Velké změny, odklady a zpočátku i zmatky jsou pro maturanty hodně náročné. Snad jim tedy situaci alespoň částečně ulehčí, že se těsně před zkouškou budou smět do škol vrátit a písemné části maturit odpadnou. Tak určitě jsou to mnohem větší nervy, s tou situací nikdo nepočítal, nebyli jsme na to připraven. Normálně bychom se připravili se spolužáky společně, což teď vlastně není vůbec možné kvůli karanténě. Zorganizovat výuku pro menší skupiny žáků a v neobvyklých podmínkách připravit i maturity nebude nic jednoduchého ani pro samotné školy. Připravujeme pro ně náhradní rozvrh a nějakým způsobem chceme uspůsobit tady ty prostory, aby teda se tady nepotkávalo více dětí najednou. My máme nematuritní i maturitní obory. Zase vyčkáváme na nějakou vyhlášku nebo termíny, které stanoví Ministerstvo školství, mládeže a tělovýchovy. Snažíme se teď vymyslet nějakou upravenou podobu těch praktických závěrečných zkoušek i praktické části maturitní zkoušky, protože naše obory kosmetička, maturitní a kadeřník nebudou moci mít ty praktické zkoušky tak, jak bylo naplánováno. Žáci základních škol a nematuritních ročníků by se do škol měli vrátit o něco později a někteří dokonce jenom dobrovolně. 25. května se otevírají základní školy pro žáky prvního stupně. Tady proběhnou vzdělávací aktivity na dobrovolné bázi ve skupinkách maximálně po 15 dětech. Je zajímavostí to, že ty skupiny budou neměnné. To znamená, že žáci budou pořád v jedné skupině, takže nebude možno žáky během této skupiny měnit. Jak moc je pro středoškoláky těžké studovat na dálku a těší se zpátky do školy? No, tak je to rozhodně, řekla bych, že o něco těžší, jelikož ty učitelé vám to nemůžou vysvětlit, nemůžete si to vlastně oskoušet. Na začátku jsem byla ráda, že jsem tam nemusela, ale teď už jako celkem je po těch kamarádách a vlastně i po tom učení. Asi nejvíc dopadnou současná opatření a uzavření škol na deváťáky. Výrazné omezení totiž čeká především přijímací zkoušky. Oproti minulým letům bude pouze jedna zkouška pro všechny žáky z českého jazyka a z matematiky. Nebude možnost odvolání proti rozhodnutí ředitele školy, ale já věřím, že se všichni žáci dostanou na nějakou školu, kterou si vybrali, případně na příbuznou. Takže věřím, že i přijímací řízení v tomto roce bude úspěšně realizováno.